Cestou z Hluboké do Týna nad Vltavou se každému naskytne impozantní pohled na jadernou elektrárnu Temelín. Za návštěvu rozhodně stojí její infocentrum, které nabízí naprostou novinku. Mezi prvními ji vyzkoušeli středoškoláci z Tábora a čekalo je velké překvapení. Je to zajímavá zkušenost tady si to prohlídnout všechno. Jak to funguje, třeba i můžeme zde najít i budoucí zaměstnání. Víte, co vás tady dneska čeká? Vůbec. Studenti si mohli pomocí unikátní technologie, první v Česku, prohlédnout jinak nepřístupná místa elektrárny. Jde skutečně o novinku, kterou jsme připravili tady v našem infocentru a prostřednictvím speciálních virtuálních brýlí se návštěvníci mohou dostat do nejzajímavějších, ale také nejstřeženějších míst, které v elektrárně máme a kam se třeba i řada našich zaměstnanců nedostane. To znamená, v průběhu zhruba 17 minut se návštěvník podívá na reaktorový sál, do skladu jaderného paliva nebo třeba do chladicí věže. Ty lidi jsou v průběhu, aspoň z reakcí víme, že jsou v průběhu překvapeni hned dvakrát z té prohlídky. Jednak tím, co vidí, to znamená ta nejstřeženější, nejzajímavější místa, ale také jakým způsobem to vidí. Jinými slovy, můžou se tam různě rozhlížet, dívat se kam chtějí a do toho občas na ně vykoukne moderátor, který jim řekne nějakou tu zajímavost. Je to součástí běžné prohlídky, která je tady u nás v infocentru. Ten film trvá necelých 20 minut, na to navazuje potom ještě výklad průvodkyně, prohlídka, expozic, případně kdo bude chtít, tak si může projít i tady zámecký park, máme tam například naučnou ptačí stezku, máme tam včelí úly, máme tam zajímavý rybník, takže projít se parkem. Že byl film silným a nečekaným zážitkem, potvrdili sami diváci. Virtuální realitu mám neskutečně rád a tohle to byl úplně jiný pocit. Nebojte se výšek, netočila se vám hlava? I když trošku z výšek strach mám, tak ten výlet nahoru na chladící věži mi opravdu nevadil. Co vás na tom zaujalo nejvíc? Pohled z chladící věže a potom například bloková dozorna nebo turbína. No, mně se to líbilo, bylo to opravdu zajímavý. Nečekala jsem, že to bude takhle dobře udělaný. Zároveň to bylo podaný formou, takže to podle mě pochopí každý. Fakt to bylo pěkný. Co vás na tom zaujalo úplně nejvíc? No, líbil se mi ten dron, jak jsme viděli rozhled vlastně na krajinu kolem. To bylo hodně hezký. Celá prohlídka je nasnímána pomocí 360-stupňových stereoskopických kamer, které pomocí čoček rozmístěných po obvodu zaznamenává kompletní zorné pole. Divák se tedy může rozhlížet do všech směrů a užít si 3D obraz v unikátní kvalitě spolu s ambisonickým zvukem, který reaguje podle otáčení hlavy. Budeme mít otevřeno také mezi svátky, to znamená od 27. do 30. a potom po novém roce a otevřeno máme od 9 do 16 hodin. Unikátní prohlídku je možné rezervovat na ces.cz/infocentra.